Máme za sebou ostravský OKTAGON 54. Sice nedošlo k vyprodání arény a ještě před začátkem turnaje byl napaden jeden z bojovníků soupeřovými trenéry, jenže také se ve velkém stylu vrátil Patrik Kincl. Český šampion střední váhy do 84 kg porazil mohutného Piotra Vavřiňáka a je zřejmé, že po blížícím se konci Karlosevé Moly převezme žezlo hlavní mediální hvězdy organizace. Fanoušci ho hnali, i když tam prožil několik krizí. Nastupoval do zápasu po 10 měsících. Ještě se zraněním očnice měl a vlastně prasklou očnici, má tam mezeru, která už mu vlastně možná nikdy nesroste a byl ve velkém ohrožení toho, že jakýkoliv špatný úder může ten zápas zastavit a ještě šel proti takovému ranaři, jakým je Piotr Vavřiňák. Přežil tam, řekl bych, dvě velmi vážné krize a obrátil to ve třetím kole, utáhl soupeře a postavil celou halu na nohy. Já věřím, že tím ukázal svoji cenu, ale i on si to hodně užil a věřím, že i možná to bude jeden z těch finálních argumentů v těch debatách, že vlastně tady už má vybudovanou tu velkou základnu a může být skutečně tou tváří OKTAGONu. Přece jen je králem žebříčku napříč všemi váhami. Kincl přesto koketuje s KSV. Polská organizace funguje na trhu déle a v evropském měřítku má větší zvuk. 34-letý běc se už v Polsku jednou neúspěšně pokoušel o zisk titulu. Na druhou stranu v OKTAGONu by měl zaručenou mnohem větší popularitu, i když se ví, že si Kincl na fanouškovský zájem zase tolik nepotrpí. Ondra Novotný, promotor OKTAGONu, nastínil, že má pro Patrika Kincla nejenom jeden, ale hned dva scénáře, které neodhalil, ale potvrdil, že výraznými body v těch scénářích je právě jméno Matěj Peňáze a právě stadionu Eden. Takže já věřím, že to do konce března rozseknou a my budeme vědět, zdali on bude opravdu jednou z těch tváří turnaje a bude to české derby dvou nejlepších středních vah. Jak by případně dopadl Kinslup souboj s Peňázem? V Česku není atraktivnějšího zápasu, protože Patrik Kincl je dominantní šampion, nenašel přemožitele v OKTAGONu. Už dlouhé roky patří mezi evropskou, nyní i světovou elitu, přece jen v první 50. A proti němu by byl Matěj Peňáz, obrovský talent, který válel už v kickboxu, ale přece jen v MMA má větší pozornost, hlavně domácích fanoušků, a předvádí skvělé výkony. Ano, měl tam trošku brtnutí na cestě do UFC, ale já věřím, že právě i to bude takovým tím kořením toho zápasu v Edenu, že vlastně ví, že bojuje nejen o titul, ale o svou budoucnost. Na programu byl rovněž Tipsport Game Changer a domácím borcům se v osmifinále Pyramidy vůbec nedařilo. Prohrál Matouš Kohout či Vladu Lengál, naopak uspěl Slovák Ronald Paradiser. Favorité potvrdili své dominantní role, ale dočkali jsme se nejen vyrovnaných bitev na body, ale i skvělých ukončení. Vyzdvihl bych Mohameda Mochaeva, který se vrátil po několik letech zpátky na českou scénu a sestřelil úplně úžasným levým úderem veterána UFC a možná jedno z největších favoritů celého turnaje. Takže za mě naprosto skvělý úvod, bohužel dramatický a v uvozovkách tragický pro české barvy. Paradiser teď bude jako jediný držet pomyslný československý prapor. Byla to taková to dominance a brutální extra jízda, jako předváděl v posledních zápasech, ale jak jsme zjistili po zápase, po vyhlášení, Paradiser se trápil z 8 týdnů, 5 v podstatě proležel v posteli hned s dvěma covidy, které vám ovlivní nejen vlastně celý ten tréninkový proces, ale i schazování, protože to zdraví, ta imunita hodně ovlivňuje vlastně možnost hydratace a vlastně dehydratace i těla, ale následně může mít i velký efekt na kardio, vlastně na fyzičku v zápase. A myslím si, že na to, že trénoval jenom 3 týdny, předvedl Paradiser velmi dobrý výkon a stále vidím jako největší favorita na celkové vítězství.